Hezký den, vážení přátelé. Ptali jste se někdy, jak profesionálně vytvořit profil autora a co vám to přinese? Vítáme vás v jedinečném vzdělávacím programu, kde vás naučíme, jak můžete publikaci na životbezhranic.cz vydělat peníze jako autoři, a to jednodušším způsobem, než jste si kdy mysleli, že je možné. Ptáte se, jak to udělat? Využitím svých znalostí, zkušeností a osobního know-how, které již máte, a transformací této znalostní báze do článku či videí, které pro vás budou generovat příznivce a fanoušky, zájemce o vaše produkty či služby, pravidelný příjem. No jen si to představte. Jak by vypadal váš život, když vám řeknu, že ode dneška v průběhu pár týdnů budete schopni k tomu, co již dnes vyděláte, přidat extra 5 či 10 tisíc korun měsíčně? Co by se ve vašem životě změnilo? Co byste nemuseli dělat? Co byste naopak mohli udělat? Jste nadšení? Pak klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den.